slovník ostravštiny, anebo ostravsky snadno a rychle. Já to vemu krátce a rychle, bo na rozdíl od nějakého Pražáka nemám moc času, jo? Takže aj tak je taky, bo protože, kaj kde kam, aj zboňák železničář, axna školní aktovka, almara, což to je skřín nebo taky prostorový objem děvče, antek to je Polák, baba je žena dívka, bagr je lžice, bagrovat je jíst. Bambelát znamená kývat se. Bambelista, což to je cyklista, baňa je rana facka, barbora je oboručné kladivo, báznek to je věc na nic, ale taky chláp na nic, bebechy to jsou věci k ničemu, bedrunka to je slunečko sebytečné, blémcať, což pít hltavě, většinou tak pije bez, blémbak to je helma, poco to je vážná výhruška, většinou když to slyšíte, tak už je pozdě, pravek to je vepř prase, brutván je pekáč, což je zkomolenina z německého brotpane, jako většina slov ostravských, břuk to je břicho, rozměru nadměrných, ale také břicho obecně. Bulat, to je speciální slovo, tož to je chodit za školu nebo taky nepřijít do práce. Ve významu bulace to může být například byt napadnutí v podnapilém stav buntek, také puntek, což to je zip na kaťatech nebo kalbotech. Buty, to jsou boty, zalovat je platit, cap je kozel, ale taky starý chlap, cip je nadávka, původně je to pomocník horníka, bacha na to, nebo taky hornický učeň. Nikdo v republice to neumí bohužel správně vyslovit, takže pokud nejste z Ostravy, moc to neskoušejte, každý to hned pozná, není to cip, ani cip, ani cip, ani nějak podobně, je to prostě cip. Cip s velkým c, no tož to je úplně jasné, to jsou pražáci, že? Cimpr camper to je věc na kousky rozbitá, úplně na sračky, cimra to je pokoj, cipaty je na nic, když se tě někdo zeptá, jestli robíš, tak to znamená, co děláš, nebo kde děláš, cukle to je domácí obuv, pantofle, cumel to je dudlík. Cicky jsou na ňadra, čagan to je hul berle, čobol, no tož to jsou ti čobolo to bolo, tam součást Maďarska severní, čorkář to je zloděj, čorovat je krást, čučet je diváce, čuch je čich, čumět, například co čumíš, tak to je taky bitka je jistá brzo, tak 300, takže to je blbě mluvit prakticky o ničem, Byron to je konec směny, chalovat znamená jíst, havíř je horník, kobzol je brambor, partia je parta, pista to je blbka kráva, pšonek to je Polák, rachota, fabrika práce, rubat znamená pracovat, razovitý je své rázny. Rina je okap nebo kanál, štangla, tož to je tyčka, že štangla, salám, to je úplně jasný. Šťur, to je potkan, jo. A malem bych zapomněl vzduš, což znamená ahoj, nebo taky mějte se.